Tak, ráda bych vám předvedla naši krásnou hvězdárnu v Litoměřicích, která je plná loutek. A toto je náš majitel Sváťa. Dobrý den, pojďte dál. Galerie Loutek. 250 loutek vás čeká v krásné věži. Pojďte dál. Tak, jdeme. Krásný pokojíčky. Čtyři možná. Aby se nám děti vůbec nesmáli, začneme uklízet hezky od podlahy. Nejsme žádní žmudli, žádní černíci, jsme kočička s tejskem čistotou zářící. Líbí. Přijďte si posedět, kafíčko si dáte, sami uvaříte. A děti si mezi tím tady s loutkama můžou hrát. Můžete si i tady zaspomínat. Byla to láska. Tady ten zamilovaný pár je taky úžasný.